Dny zdraví pokračovaly také v Rohově další zajímavou přednáškou na neméně zajímavé téma. Pořádáme další z dílů projektu, který realizujeme v rámci místní agendy 21 a jde o Den zdraví, kdy jsme si připravili besedu s panem doktorem Papugou, který by nám měl odprezentovat vlastně nové metody ve zdravotnictví nebo v chirurgii. Celou tu akci vlastně řešíme v rámci tohoto projektu, který je spolufinancovaný z Moravskoslezského kraje. Přednášející vedoucí lékař jednotky intenzivní péče chirurgického oddělení Slezské nemocnice v Opavě si připravil pro posluchače novinky v oblasti moderních operačních postupů právě v oddělení chirurgie. Dneska bychom se měli věnovat novým a moderním postupům v chirurgii a chtěl bych tady místním občanům něco sdělit o tom, jak se dneska operuje a jak se operovalo kdysi, jaký je rozdíl mezi tím, jak se operovalo kdysi a jak dnes. Svůj výklad o šetrných zákrocích, postupech i následné rekonvalescenci pacienta doplnil vždy videoprezentací. Víme dobře, že oblast zdravotnictví se pořád mění, takže doufám, že se dozvíme nové věci. No a zároveň bych chtěl teda poděkovat panu doktorovi Papugovi, že mezi nás přijel a že nám pár těch novinek určitě řekl. Hovořil nejen o metodách nejnovějších, ale seznámil posluchače s historií chirurgie, včetně průkopníků a zakladatelů používání mnoha metod. Pořadatelé si pro zpříjemnění besedy připravili drobné občerstvení. Samozřejmě, že co se týče organizační stránky, tak máme opět zajištěné skromné občerstvení tak, aby lidé, kteří přijdou a budou trávit v podstatě tento čas, měli to prostředí příjemné, aby se jim poslouchala slova pana doktora Papugy příjemně, takže to mají samozřejmě zajištěno. A děkuji taky samotným občanům, že navštívili tuto besedu a ve velkém, řekněme, počtu přišli. Z Rohova, Radana Doležilová.